Trenére, co vám ukázal dnešní zápas? Tak zase jsme si vypracovali spoustu příležitostí, které jsme bohužel nevyužili. Máme na čem pracovat, já si myslím, že i v tomhle zápase bylo dost nepřesností, kdy jsme celkem často přicházeli o balon našima takovýma nevynucenýma chybama a je to škoda, protože jsme měli na to, aby ten zápas dopadl výraznějším rozdílem dneska. Bylo to, co vás trápí, třeba nějakým dlouhodobějším jevem? Tak já si nemyslím dlouhodobějším, ale samozřejmě kluci poctivě trénovali a jsou v určitý únavě a možná ty ztráty toho míče vycházejí z tohohle toho, ale samozřejmě nám to něco ukázalo samozřejmě o jednotlivých hráčích. A jak jste spokojeni s celkovým průběhem a soustředění? Tak já si myslím, že to soustředění asi splnilo to, co mělo. Měli jsme tam taky nějaký nevynucený nebo nucený volno, teda, protože počasí v našem místě nebylo úplně ideální chvílema, ale já si myslím, že jsme to zvládli. V podstatě všichni jsou zdraví, nevíme samozřejmě stav Lukáše Hydy, který musel střídat v průběhu první půle, ale snad budou všichni fit a já si myslím, že to soustředění proběhlo tak, jak mělo. A co čeká kluky teď v těch 6 dnech, co budete trávit v Plzni? Tak teďka je takový meziblok, kdy vlastně mají dvoudenní volno, zítra cestujeme do Čech, celý den na cestě, takže samozřejmě náročný přesun, potom určitě pondělí, neděle volno a vlastně v úterý se zase odlítá, takže takový meziblok, kdy budou nějaký tréninky samozřejmě pokračovat v tom, aby jsme byli připraveni na tu sezónu a pak už nás čeká herní soustředění.